Východočeské derby se poprvé hrálo v nové malšovické aréně v Hradci Králové, kde si debut odbylo i nové složení trenérského týmu v čele s Davidem Horejšem. Právě Otroci potřebovali po 5 zápasech bez výhry zabrat o něco víc než Pardubice, které se na svého největšího rivala bodově významně dotáhly. A už ve 4. minutě měli domácí blízko ke gólu, když si Kinský dal balon daleko od nohy a Vašulín málem srazil protivníkovou rozehrávku do brány. Jinak se hrálo celkem v poklidu. Až ve 23. minutě Šešinka prokázal vysokou rychlost z pravé strany a sklepával pod sebe na Vašulína, jenže těsně před ním srazil míč mimo nebezpečí Ortiz. Pak se Pilař z levé strany uvolnil ke střele k bližší tyči. Kinský si pokus pohlídal. Jednu z mála šancí měli hosté po půl hodině hry. Po hlavatého autu se míč odrazil k Patrákovi, ale jeho střela byla hodně slabá. Ve 38. minutě reklamovali hosté, že se míč dotkl Klímovi vystrčené ruky. Balon se mu těsně předtím odrazil od boku. Největší šanci měli domácí krátce před poločasem, kdy Podhorodského centr propadl až k Vašulínovi, ale ten nedokázal usmírnit střelu v pádu na bránu. Po přestávce už byla hra o něco pohlednější. Pilař prošel středem hřiště a předal balon Šašinkovi, který si seběhl z pravé strany, ale pálil jen doprostřed. Pak se Chlumecký postaral o dobrý centr na zadní tyč, Patrák hlavičkoval jen na Zadražila. Za další 2 minuty si Chlumecký neohlídal v prostoru jednoho z nejlepších hlavičkářů soupeře Čiháka, který dokázal usměrnit Krejčího centr na zadní tyč a poslal Otroky do vedení. 1-0. Pilař krátce na to prošel až směrem k vápnu a vyslal nepříjemnou skákavou ránu na Kinského. Střelu na branku si na druhé straně připsal i Daněk, ale jeho slaboučký pokus Zadražilovi nenadělal žádné problémy. A to ani Daňkův další sražený pokus o chvilku později po hezké kombinaci na pravé straně. Pardubice se nebyly schopny dostat za polovinu hřiště, což dokumentovala taky situace, kdy Tischler nechal balon za sebou. Dancák toho využil a vyrazil dopředu, předal balon Vašulínovi, Chlumecký podklouzl a Vašulín obstřelem na zadní tyč zvýšil na 2-0. Asi nejenom frustraci z výkonu hostů si fanoušci Pardubic vylili na sedačkách, které zapálili ve venkovním sektoru. Do závěrečného breaku pak vyrazil Harazim, ale vypálil jen doprostřed. A to už bylo ze zápasu všechno. Hradec Králové konečně porazil Pardubice a to výsledkem 2-0 a připsal si první jarní výhru. Deník Sport ohodnotil úroveň zápasu známkou 6. Nejlepším hráčem vyhlásil Daniela Vašulína, ten dostal 8.